Zdravím. Dnešní video bude o nakládání hub do octa, konkrétně Václavek. Košíček mám připravený a asi se divíte, co zase dělám tady u kos našich. Sám se tomu divím, co tady dělám. Je to úplně neuvěřitelný. Už jsem vám před rokem, tuším, před dvouma rokama ukazoval video, kde na zahradě mi rostou čirůvky dvoubarvý na podzim. Nedávno jsem vám ukazoval, že tady mám hlívu, no a neuvěřitelně se stalo skutkem a teď do třetice všeho dobrého a zlého. Tady mám Václavky, které mi tady samovolně vyrostly, nevím proč, jak je to možné, už tady bydlíme nějaký rok, letos je to poprvé, co jsem je tady našel. A pojďte se se mnou podívat na to obrovské množství, co jich tady je. Takže, když to vezmu, takže jasně, jo, máme naši pošťáci, jsou vidět, tak. Tam možná vidíte i přírůstek, který tady máme. Kozičky, tak a pojďte se na to podívat. Odkud začneme. A tadyhle jsou dvě Václavky. Tadyhle jich je víc. Jo. A takhle jedu a podívejte se. A už to začíná to kvanta. Dokonce už se od toho i zvířátka pustili. Někdy, že to okusovali. A to množství těch hub, co tady všude je. Jo, my si potom budeme vybírat tyhle ty malinkatý, takovýhle ty jenom takhle ty hlavičky, jo. A tady všude jsou, tady přejdu ten pařez a už u něj vidím další, jo, tadyhle. Jo, jsou to opravdu, nebudu je počítat, ale řekl bych opravdu stovky hůb, jo. Tady už nám trošičku povyrosy, už jsou větší. Jo. To je prostě úplný. Já si furt říkám, jestli náhodou tady kdysi nebyl nějaký les, než tady začali stavět. Ale vzhledem k tomu, že už ta vesnice nějakých pár, nevím, nechci říkat set let, nevím jak dlouho, tady je, tak to by ten les musel být před hodně dávnou dobu a to už by asi stejně nemělo vliv, jo. Koukněte na to. Jo. Takže z těchto těch hub já si tady vyberu jenom ty menší. Jo. Takhle bych mohl pokračovat dál. Tamhle vzadu tam jsme viděli tu hlívu, kterou jsme sklízeli minule. Tak já tady se skáču takhle dolů. Jo. A půjdu sbírat takový ty menší hlavičky. Takhle krásným muškama si to můžu vzít, abych měl jenom ty malinkatý hlavičky pěkný. Samozřejmě doma si toho člověk opucuje, že jo? Jo. Oni když rostou potom v lese na pařezech, tak jsou úplně naprosto čistý, jo. Tady jak to roste v té trávě, tak samozřejmě vodní je to malinko špinavější. Ženský ruce na tuto pěpačku jsou daleko lepší než ty moje. To je zvědavec, podívej se na něj. To je zvědavec. A je to blůdka, viď? Co? Houby máme doma, takže první, co musíme udělat, je sundat z nich travičku, takže pečlivě přebrat a sundat trávu, aby byly čistěnký. Takže houbičky jsme si přebrali od rostlinstva všelijakýho a teď je musíme proprat ve studené vodě, takže několikrát takhle
si hezky opereme ve studené vodě. Kdyby tam třeba ještě byly nějaký smítka písku nebo něčeho, tak aby se nám pěkně vyprali. Tak. Když si houby takhle opereme několikrát, tak zatím si dáme vařit vodu, aby jsme si houby vyvařili, takže máme 2 litry vody, na to si dáme na 2 litry vody 2 lžíce polívkové lžíce soli. Dvě lžičky octa. Jedna. Druhá. Cílem vlastně je ty houby ovařit, aby byly samozřejmě konzumovatelné a taky, aby se nám vybělily na to zavařování. Takže počkáme, až se začne voda vařit a vložíme do vody ty oprané houby. Tak, voda se nám už začala vařit, takže jsem tam dala ty houby oprané. Teď párkrát takhle zamícháme a budeme je vařit zhruba 3 až 5 minut. Až se nám ovaří, tak je pak vyndáme do studené vody. Tady už jsem si nachystala mísu se studenou vodou, aby se nám schladily. A pak je dáme do odkapávače a necháme je okapat, než je naplníme do těch sklenic. Takže budeme chvilku vařit. Tak, houbičky máme vychlazené ve vodě. Teď si je takhle scedíme do cedníku. Necháme je okapat. Tak. Necháme okapat a zatím si připravíme nálev. Takže budeme potřebovat litr vody. Na litr vody budeme potřebovat 420 ml octa. Pak budeme potřebovat cukr. Cukru budeme potřebovat 4,5 polívkové lžíce. Takže 1, 2, 3, 4,5. A budeme potřebovat sůl a soli ve lžičkách čajových budeme potřebovat 2 3/4 lžičky. Takže 1, 2 a ještě 3/4. Tak, to je ten nálev. Si zamícháme a přivedeme k varu. Mezitím si houbičky opláchnuté okapané naplníme do sklenic. Tak, nálev se nám vaří, to je výborný. Houbičky jsem si naplnila do sklenic, vždycky se plní tak malinko víc jak kůlka, malinko víc. Dala jsem tam ještě nakrájenou cibuli, tak vždycky do každého pár koleček cibule, malinký bobkový list, do každé sklenice jeden. Ještě se tam dají 2 kuličky celého nového koření a pepře černého se dávají 3. Takže to tam ještě přidám do sklenic, zaliju to horkým vývarem, zavíčkuju a budeme sterilovat. Sklenice jsem dala do hrnce, takového menšího, protože mi to vyšlo akorát tak na 3 sklenice.
Dala jsem tam horkou vodu. Je dobrý říct, že dolů se dává pod ty sklenice nějaký hadřík, protože když se nám ta voda téměř vře, ty skleničky by nadskakovaly a mohly by prasknout, pak by se nám to všechno vylilo a mohli bychom to akorát tak vyhodit. Takže dolů ze spodku těch sklenic se dá nějaký hadřík, aby to bylo v měkkým a tlumilo to ty nárazy té skoro klokotající vody. Zahřívat to budeme na 98 stupňů a budeme to při té teplotě 98 stupňů nechávat kolem 20 minut. 20 minut uplynulo, takže sklenice můžeme vyndat z vody. Patrně zavíčko vyndáme. Tak. Jedna. Druhá. A třetí. Tak. No a takhle sklenice, ticho, takhle sklenice necháme odpočívat, schladnout v klidu. Oni si pěkně zatáhnou víčka, splaskne to, takže takhle by to mělo vypadat. No tak já doufám, že se vám podaří, hlavně, že budou chutnat. Samozřejmě ještě jsem chtěla podotknout, že krom Václavek můžete zpracovávat úplně běžný houby, jako jsou třeba malý hříbky, nebo můžete babky, nebo třeba lišky, nebo prostě jakýkoliv houby můžete úplně stejným způsobem připravit. Nemusí to být konkrétně Václavky, i když Václavky se na to právě úplně bezvadně hodí, protože to je tvrdá houba, která se hodí na to zavařování a nejsou takový blátivý. Takže doufám, že se video líbilo, hlavně, že se dílo podaří a aby vám taky chutnalo. Tak se mějte hezky a příště zase to nechám na manželovi.